Já jsem teda Petr. A kdo mě neznáte, tady neznám teda dost lidí, docela jsem zjistil. Tak pojď se snad s tím seznámit každým. Tak tady to je moje žena, to je Míša. Tady taky neznáte, tak se si seznámte, na se rozeznáte vždycky. Tak za ně přijďte vy. A já teda mám mluvit o kocovině, tak nevím, jestli budu mluvit o té samé kocovině, ale on tam dobře zmínil Vojta, že ono se dá použít jako v přeneseném významu. Já budu pokračovat v té sérii, která začala už minule. Myslím, že ty jsi mluvil, že? Já jsem to poslouchal. Konec. A jestli poslouchal jsi, že tak je konec, a tak snad se trefím jako to, co jsi mluvil. A ta série je Upside Down. A život budu nohama, nebo... Dáš tu prezentaci, jo. Život jako na ruby. A minule David tu sérii začal. A mluvil o tom, že, nebo mně se hrozně líbila ta jedna věta, on říkal, že někdy musím vypadat jako blbci. Prostě o tom někdy křesťanství, někdy prostě vypadáme tak, že ti ostatní lidi to vůbec nechápou, vůbec to nechytají. A to moje dnešní téma je hodně podobné. A budu se toho držet, že někdy, když chceme být křesťani, když jsme křesťani, když chceme dostávat Pana Boha, tak musíme dělat věci, které ostatní vůbec nechápou. Je to podle mě kocovina na ten název, když se teda zjistil, že mám mluvit na to téma, tak jsem vůbec nevěděl, jako, co to znamená, nebo co budu mluvit. Ale když jsem se to pak četl, tak mi to přišlo jako hezký příklad. Protože když máte kocovinu, tak řeknu to teda trošku obyčejně, když to řeknu Vojta, tak prostě večer chlastáte, je vám dobře, úplně jste na party a nic vám nechybí a myslíte si, že to trvá věčně. Možná, když máte 18, tak si myslíte, že to trvá věčně, pak zjistíte, že pak je to ráno a pak je ta práce, ale úplně si to užíváte a najednou přijde ráno a zjistíte, že všechno to, co bylo včera, byl velký umyl a najednou to hrozně moc lítujete, protože vás bolí ta hlava a říkáte si, tyhle, už nikdy nebudu pít, minimálně do příštího pátku. A kdybyste si v tu chvíli mohli vybrat, kdybyste se mohli vrátit v čase, tak byste si vybrali úplně něco jiného. Jste si vybrali, že radši půjdete místo do opět znajem ten pak. A je tam není špatný. A o tom je ta kocovina, je to nějaký stav, kdy si uvědomíte, že to, co jste dělali předtím, nedávalo smysl, že jste to úplně promrhali. Ano, se teda použít v tom přeneseném smyslu na život. Že někdy žijete, a je vám dobře, žijete, užíváte si ten život, všechno se vám daří, ostatní vás obdivují, a říkáte si, jo, tak tohle to je ten život, který chci žít a který bude trvat věčně. Potom někdy narazíte a přijde nějaký krizový moment a vy si najednou uvědomíte, že celý ten život jste vlastně úplně promrhali. Že kdybyste se mohli vrátit z čase, tak se rozhodnete žít úplně jiný život. Já jsem jednou se bavil s mojím kolegou, když jsem byl v jedné firmě a to byl člověk, který byl hrozně úspěšný obchodník. Mně se hrozně dařilo, vydělával spoustu peněz, měl pěkné auto a měl všechno, ale měl hrozně náročnou práci, on celý týden byl pryč. A on mi jednou říkal, Petře, já budu končit své práci. Co? Proč budeš končit víc jiný, nejlepší úplník, jako máme. Prostě máme skvělé výsledky, baví tě to. A on říká, no víš, že ty práci nějak 15 let. A mám doma rodinu a děti a mám barák. A ten můj život vypadá tak, že v pondělí ráno odjedu, vrátím se v pátek odpoledne, v sobotu pracuji kolem baráku a v neděli jsem tak nadený, že nic nestihnu. A já mám dvě děti, které už mají teďka 12 let, nebo kolik byly. A já ji vůbec neznám, já s nima vůbec jako nejsem. Já jsem zmeškal to, když udělali první krok, protože jsem byl v práci. Já jsem zmeškal to, když, nevím, opravdu na záchod a už nebyl na noční, protože jsem byl v práci. Já jsem s nima nešel první den do školy, protože jsem měl jednání v Praze. Já jsem úplně zmeškal jejich život a já vím, že teďka, kdybych se mohl rozhodnout a vrátit se před těma 15 let zpátky, tak si vyberu úplně jiný život, úplně jinou práci. A to byl nějaký krizový moment, nějaká kocovina, která ho dostihla po těch letech. A budu se trošku o tomto bavit, jako co dělat, aby jsme prožili život tak, jak to má smysl, tak, jak chceme. A já jsem si našel jeden takové podobenství, které nám se nepůjde. A je to podobenství, které se jako nestalo, ale je to takový příklad života, který říká Ježíš, který úplně nemáme nasledovat. A já vím, že jsme teďka trošku v jiném tisíciletí, než
tohle vzniklo, tak je to příběh se spodolama a se zemním a s takovými věcmi, ale myslím, že to všichni jako pochopíte, jo, v dnešní době. Tak já to přečtu. Tak jim pověděl toto podobenství. Jednomu bohatému člověku se na poli bojně urodilo. Uvažovali o tom a říkali si, co budu dělat, když nemám kam složit svou úrodu. Pak si řekl, tohle udělám. Zbořím stodoly, postavím větší a tam zhromáždím všechno své obily i ostatní zásoby. A řeknu si, tady máš velké zásoby na mnoho let, klidně si žij, jes, pij, buď veselé mysli. Ale Bůh mu řekl, blázne, ještě této noci si vyžádají tvůj duši a či bude to, co si nám zhromáždí. Tak je to s tím, kdo si hromadí poklady a není bohatý před Bohem. A i když je to trochu teda z jiného tisíciletí, tak když mi to chápete, o co tady jde, že ten člověk získal obrovské mnoho bohatství. Ono se to jako nezdá, ale tohle se tohle obily, když jako bylo obrovské bohatství. A ten člověk si řekl, teď mám prachy, teď mám všechno. To je ten život, který chci žít, to je ten život, který mi zaručí štěstí. A toho nikdy nebudu litovat. A pak přišlo to, s čím se těžko počítat na ten plán. Pak přišlo to, že prostě dostal třeba infarkt nebo něco a umřel. A možná když dostal nějaký ten infarkt a ležel a umíral na té smrtelné posteli, tak si vybavil ten svůj život. A uvědomil si, že vsadil na špatnou kartu. Že to všechno bohatství, které má, po kterém snil, po kterém tvrdě šel, takže mu nezaručí nic, co by teďka potřeboval. Že to zanikne. Že to je úplně k ničemu. Že nemá nic, co by mu zůstalo. Že to všechno prostě zmizí tady na tom světě. A Ježíš, když chodil po zemi a s těma 2000 lety a učil lidi a říkal lidem o Pánu Bohu, o tom, jak to funguje, tak říkal taky jedno takové další připodobnění. Jestli můžeš další slide, prosím. A říkal takové připodobnění, že každý z nás stojí před takovou volbou. Před volbou vybrat si cestu, po které v životě půjde. A myslím si, že vy, a možná ještě trošku já, co jsme jako mladí lidé a máme život před sebou, života před sebou, tak jsme přímo při té volbě. Teď to prožíváme a vy to prožíváte. Jakou máme mučku, jaké mám mít práce, koho si mám vzít, s kým mám chodit, s kým nemám chodit. A to jsou ty věci. A Ježíš říká, no jsou dvě cesty, dvě základní cesty, které se můžeme vybrat. A já si můžeš vypnout ještě jednou. A on říká, vejděte těsnou branou, prostorná je brána a široká cesta, která vede do záhuby a mnohé těch, kteří tudy vcházejí. Těsná je brána, úzká cesta, která vede k životu a málo kdo ji nalézá. Jestli můžeš ještě jednou zpátky, jako zmizí ten text. To je obrázek, jestli ho někdo poznáváte, to je... Nevím, jestli tam je, co to je dobře, bych ty slovo. To je zniv. To je zniv. Tam na ní váhne také chatě, co se tíná, tak vysel tenhle obráz, zase ho našel na internetu, nejde. A on jako znásledně to blbě vidět možná, jo? Tady takovou obrovskou cestu, kde je tisíce lidí a jsou tam šipky a je to lákavé, je to atraktivní, je to krásné a oni si to úplně užívají, oni jsou šťastní ti lidi. Ale ta cesta vede v takém ohni, ta cesta vede v zahu, ta cesta vede ve smrti, nikam nevede dál. A pak je teď taková nenápadná cestička mezi panelákama a taková nevzhledná, taková o ničem, kde nejsou žádné poutače a moc lidí tam nechodí. Ale ta cesta jediná vede přes tu roklí a vede do místa, kde bych chtěl každý být. To místa, kde je nějaké štěstí, kde je nějaká plnost. A Ježíš to připodobně k takým dvěm cestám, na život. Jedna je široká, atraktivní a druhá je úzká, kterou málo kdo najde. A ono totiž nezáleží na tom, jak vypadá ta cesta, ale záleží na tom, kam ta cesta vede. A to bych si chtěl dneska bavit trochu o tom, kam vede ta tvoje cesta, po které jdeš, a jak vypadá jít po té úzké cestě, která vede do něčeho skvělého. Tak popíšu trošku víc. Ale teď bych si chtěl bavit o tom, jak vypadá ta široká cesta, která je hrozně atraktivní. A já taky pracuji mezi mladýma lidma hodně. Pracuji na majáku a máme tam taky klub středoškoláky, pak pro vysokoškolátky něco. A hodně se s nimi potkávám, hodně se s nimi bavím. A vím, že ta široká cesta je velice atraktivní pro hodně z nich. A jestli můžu ještě další slide? Tak jo, tak to vlastně není široká a úzká cesta, jakoby. A zdravte tě, co máš, ale máš prostě na mikinu,
Můžete ještě jednou, prosím, kliknout? A já jsem rozdělil tu širokou cestu na ty dvě varianty. První varianta jako široká cesta 1.0 je moje pohledy, jak jde, je to druhé. A ta druhá široká cesta 2.0 je sázka na jedný karty. Teď se budu věnovat tomu prvnímu, moje pohledy. To je názor člověka, který třeba byl jeden můj spolužák. Možná se to někdo z vás poznáte, nebo tom poznáte nějaké své kámoše. Já mu budu říkat Tonda, protože se to nahrává, jsem zjistil, že to prakticky najdu, když mi mluvím, ale když to mluví, poslechnou ty lidi. A Tonda byl člověk, který byl velice inteligentní. On byl na té škole takový nadprůměrný. Mu všechno šlo, jako studování. Měl skvělé známky ze zkoušek a ze všeho. A byl to člověk, který na to vsázel a říkal si, no tak jako já jsem prostě dobrý. A jak vystuduju, tak si najdu super práci. A když si najdu super práci, tak si najdu super ženu. A prostě takhle to měl naplánované. Ale byl to taky člověk, který byl docela bohatý. Byl bohatý rodiče. A tak si zvykl na to, že vlastně v životě moc nemusí pracovat. Že jako to všechno tak jde samo. A jeho jediný výdělek, co měl, bylo, že si koupil nějaké akcie rodinné firmy a těch pár milionů na účtu mu celkem pohodlně stačilo ten studentský život. A tak nemusel chodit na nějakou brigádu jako mý ostatní. A tak tam proplouval tím studentským životem. A zjistil, že to je celkem fajn, že jako to je tak na dvě hodiny týdně, ne, týdně možná do školy. Oddělal si to své, byl docela chytrý, tak mu to šlo, tak se nemusel moc učit. A večer mohl pařít a karit a dělat si, co chcel. O víkendu mohl prostě si užívat, o prázdninách taky. A my ostatní jsme docela museli dřít. A my jsme byli taková parta takových čtyřech kluků. A každý z nás má nějaký sen. Jeden kámoš chtěl být ve veřejné správně, to nevím proč, ale chtěl prostě být ve veřejné správě. A tak hledal jako brigády tam a já si myslím, že jednou bude hejtmanem. Ale potom našel tam nějakou práci na nějakém odboru a teď dělal vedoucího toho odboru a dělal skvělé věci. Ale už na té škole úplně dřel a makal. A ten druhý kamarád chtěl podnikat. A tak proto dělal všechno možné. Tak jeho taťka měl nějakou firmu, tak on mu pomáhal, pracoval a učil si, jak to je bez firmy. A ten třetí kamoš, to jsem byl já, asi čtyřek jako, tak já jsem zase byl v nějakém neziskovém sektoru docela aktivní a dělal jsem různé věci a občas jsem se pracoval s lidmi. A taky to vypadalo tak, že my jsme pořád měli nějaké brigády, nějaké aktivity, něco jsme dělali, ale ten čtvrtý kamoš, ten, co měl peněz, hodně, ten, co měl všechno, tak ten byl tak v pohodě, tak tím proplouval. A všechno se mu dařilo až do té chvíle, kdy skončila výška a museli jsme si najít práci. A vypadalo to tak, že tři z nás, co jsme makali, si vypadal se našli velice snadno. A ten čtvrtý si pořád nemohl najít. Když jsme se potkali po půl roce, tak jsme si říkali ty zážitky, jaké to je. A kromě tato v té veřejné zprávě, ten byl takový splasný z toho. Tak jsme se všichni měli dobře. A on říká, no chlapi, víte co já jsem si našel teď brigádu, já jako kopíruji faktury. On byl jako inženýr, já nevím, jako jo. Ale ty to určitě si něco najdeš. A to jsme se za rok a my jsme se říkali a už i ten kamarád ve veřejné zprávě byl celkem spokojený, protože to vyšel a dostal si 500 korun navíc nebo něco takového. A teď jsme si to říkali, já tomu dal zase, no chlapi, víte, já furt popíru. Říkali, Tondo, jako, to asi není úplně už dobré, ne, jako rok a půl, nebo kolik to bylo. A pak jsme se potkali ještě jednou, myslím, po dvou letech, ale pořád bylo jako na tom stejné. A tak jsem si říkal, ty, mu to došlo, že těch pět let, kdy byl na škole, tak neměl proflak. Že ho to dostihlo, tak to, co by ho nějak dostihla. A zjistil, že to pohodlí, které si vybral, bylo příjemné, ale jenom do nějaké doby. Že se mi to vymstil. Ale možná se v tom někdo poznáváte, já jsem v tom poznával ještě mnohem víc spolužáků. A teď, když se bavím s lidmi, tak hodně lidí v tom poznávám. Že mají taky přístup k životu, když si říkají, no tak teď jsem na vysoké škole, nebo na střední škole, to je podobné. Jsem mladý, jsem plný energie, mám spoustu času, tak teď mám poslední možnost si to užít ten život. Tak si to budu užívat. A hodně jsem slyšel takových názorů, že přece potom budu mít 25 a půjdu do práce a už to skončí, tak teďka mám to období, kdy si můžu užívat, tak se ho budu užívat. A pak to dopadá tak, jak to není. Přitom je to úplně bez vaší přemýšlení, bez vrácené přemýšlení.
celá historie světa, podle mě ve všech kulturách, když někdo má 18 let, 20 let, možná 16 let, už jste dospělý člověk. Moje mamka s mým taťkou 17 nebo možná 16 chodí do práce na 6 hodin, na osmičky, normálně. Jakože to vůbec neznáme takové věci. Teďka máme 23 a my jsme děti, jsme malé děti. My si myslíme, že nepotřebujeme, že to nemůžeme jako mít žádnou zodpovědnost, protože jsme malé děti. Míša, nesmí se. A přitom já jsem slyšel, že říkal, Tibor Mahl to říkal, že to je 22, no v 23, jsme naprosto vyvinutí, už to dál nepůjde, už prostě jsme připraveni. Už prostě máme všechno, co potřebujeme, už jsme dospělí lidi. Už stárneme od té doby. A my si podmyslíme, že máme 24, jsem ve čtvrťáku. Já jsem malé dítě. Jako já vím, že ta kultura nás k tomu tlačí, že nemůže mít práci, protože musíme chodit do školy. Ale my si myslíme, že si to můžeme dovolit, žít život v tom pohodlí, tak jak to dělají všichni ostatní. Když jsem byl v takové jedné firmě, jsem pracoval, tak jsem občas dělal výběrové řízení na nějaké pozice. Jednou jsem vybíral asistentku a jsem potřeboval, aby ta asistentka nebyla úplně taková ta blbá blondýna, co si jenom jako je nechtě nic nemí, ale aby uměla něco. A potřeboval jsem, aby byla jako měla vysokou školu, aby měla prostě nějaké specifické věci už. A tak jsme vybírali, a teď přišlo spoustu holek většinou a všechny byly inženýrky. A tak my jsme si dělali ty životopisy, pojďme si tady nějaké věci. A my jsme zjistili, že oni mají 26 a oni vůbec nic jako neví. Já si myslím, že jako holka v 16 letech umí víc než ty holky, co mají vysokou školu. A většina z nich byla taková, jako naprosto, že jsme to vyhodili do koše, protože to jako nemělo smysl. Protože tam bylo jako jediné to, že no, tak jsem studoval vysokou školu a asi jsem postala novými slovy. Byl jsem na Erasmu po Kudelsku a byl ve Španělsku v něčem takovém skutečném. A jako co s tebou, jako, co chceš dělat v životě, nic neumíš, tak jako, jdeš znovu si to udělat trošku. A dávej pozor hodně. A je to vlastně zvláštní, že my si myslíme, že nám to projde, když budeme žít takový život na pohodě. Ale neprojde, protože jednou přijde ta realita a jednou přijde ta kocovina. A naopak, jako ten přístup k životu má být takový, že máš třeba 18, 20, 24. Právě je to období, kdy máš nejvíc času, nejvíc energie, kdy máš nejvíc zdrojů, kdy máš nejvíc myšlenek, jsi naivní trošku, a to k tomu patří. Jsme mladí lidi, my můžeme být naivní. My si můžeme myslet, že všechno nám projde, protože jsme mladí a to je dobře. Tak jedině to funguje. A proto mladí lidi hýbou světu, mladí lidi hýbou vším, protože si to můžou dovolit. A pokud budeš žít ten život v tom svém pohodlí, tak nikdy nic nezměníš, ničemu to nebude. Naopak, teďka musíš investovat do těch věcí, teďka musíš investovat do toho se učit věci, musíš investovat do toho mít pevné vztahy. Pokud je nenabudeš teďka, tak je nenabudeš už nikdy. Já do teďka těžím z těch vztahů, které mám se střední a vysoké školy. To si pokládám za jednou z mých jako nejlepších kámoši. A my teďka poslední 3 roky jsme spolu dvakrát ročně možná, ale předtím jsme spolu byli skoro každý den. A díky tomu jsme kámoši, to zůstane. Když teďka už jako, no to nemáme čas prostě, takže máme své práci, své věci. A pokud teďka nebudeš investovat do těchto věcí a budeš si žít život jenom pro sebe, tak to špatně skončí. Tak dostaneš se do bodu, kdy je takové, co měl. A ten druhý způsob, jak jít tou širokou cestou, která nikam nevede, která vede do nějaké kocoviny a do nějaké záhuby, tak jsem to nazval sázka na jednu kartu. A to je úplně opačný extrém. A zase znám spoustu lidí, kteří tohle tak mají. Třeba jiného mého kolegu, který byl od mládí úplný opak toho flákače. To byl člověk, který už od mládí šel tvrdě za nějakým snem. Tvrdě se věnoval jednomu oboru a dal tomu úplně všechno. Byl jeden z nejlepších studentů, všichni se chválili, všichni byli spokojení, pak se našel skvělou práci, pak se našel další skvělou práci, pak se dostal do firmy, kde jsem byl i já a postupoval. Každý rok kariérně postoupil dál a dál, protože byl dobrý, protože se tomu věnoval, protože dřel a snažil se. A všichni ho dávali za příklad a říkali, dívejte na něho, kdybyste všichni byli takový, tak
prostě ta firma vypadá úplně jinak, tak svět vypadá úplně jinak. A ten člověk, který ví, co chce, a žije skvělý život. A všichni mu to zaviděli, všichni byli, si říkali, ty, kdyby byl jako on, tak to je můj vzor. A procházelo mu to, nebo neprocházelo, žil takovým životem, který byl na oku perfektní, spoustu let. Až do doby, kdy se zase povýšil, a tentokrát povýšil, až skoro do naprosto vedení té firmy. A ostatně zjistili, že on to nezvládne, tu práci. Že to je nějaký jeho limit, že on to nemá. Že on je perfektní v tom oboru, ale neumí pracovat s lidmi, ale když má spoustu podřízených, tak on je nezvládne řídit. A ti lidi to věděli pod ním, a věděli to i jeho kolegové, věděli to i jeho nadřízení. A začal mu to dávat najevo a říkal, hele, jako takhle to nejde, ty to nezvládáš. A já ti zase jako sesadím zpátky, protože to nejde, aby jsi byl v takové pozici. A najednou tomu člověku se úplně rozbil život. Protože celý svůj život založil na jednu kartu. Vsadil úplně všechno, co měl, na jednu kartu, a taká to byla kariéra. A ono mu to procházelo a vycházelo spoustu let. Možná 10, možná 15. A pak se dostal do bodu, kdy najednou zjistil, že to dál nejde. A dostal se do té kocoviny. A zjistil, tyhle, já jsem vsadil na špatnou kartu. Protože ta kariéra jednou taky skončí. Já vím, že kariéra je nějaká věc, která se vás úplně třeba neřešíte, netýká se vás teďka, ale to nemusí být jenom kariéra, to může být úplně jiné věci. Znám pár lidí, kteří vsadili na jednu kartu, a to kartu je sport. Znám jednu holku, co je perfektní snowboardist, ale znám kluka, který, nebo jinou holku, která je florbal, perfektně, v závodě. Nebo jednoho kluka, který je florbal zase. A vsadili všechno na to, protože to baví a jsou v tom dobří a ostatně obdivujou. A teď mají 15, 18 a jsou skvělí a jezdí na mistrovství všeho možného. Ale pak se jim stane to, co se stalo Jardu Jagrovi. Že prostě budou mít 40, nebo chtít. Zlomí si nohu, zlomí si něco. A k čemu jim to bude? Ta karta, na kterou vsadili, najednou nebude platná, už se s ní nebude dát hrát. Protože prostě už je nikdo nebude chtít. Jiný můj kolega zase vsadil na jinou kartu a ta karta je rodina. A to je perfektní. Věnoval se rodině. On byl vzorný otec, on všechno věnoval svým dětem. A ostatní ho dávali za vzor všem a říkali, že jako on, to je skvělý příkladný otec. On všechno věnoval svým dětem. A co se stane, až ty děti vyrostou? Kolik manželství se rozpadá, protože děti vyrostou? Spoustu. A těch věcí může být nekonečné množství. A jsou to jako dobré věci většinou. Je dobré jako věnovat se rodině, je dobré věnovat se sportu. Možná ta věc může být vzhled. Znám pár lidí, co si zakládá na tom, že skvěle vypadá. A ostatně obdivují. A možná si na tom zakládá, že skvěle vypadáš. A co se stane, až budeš mít 3 děti a budeš mít 50, protože to stává. Možná budeš krásná třeba. Najednou si to rozpadne a některé, znáte ty modelky, co prostě pak nějaký sobě, tak se sebe dělají všechno možné, že už tak nevypadá jako člověk skoro. Ale prostě to je jejich smysl života. On prostě jednou skončí, zakoní tě, všechno jednou skončí. A možná si teď říká, že to je přece blbost, že jdeš jít život, který bude trvat až do smrti a budeš šťastný, že nepřijde ta kocovina, že přece znáš spoustu lidí, kteří žijou spokojený život až do smrti. Třeba minulý měsíc, možná jste to chytli, umřel zakladatel Playboye. Hugh Hefner se jmenoval. To byl člověk, který umřel v 91 letech. A on od roku 1953 měl Playboy, víte, co to Playboy ještě. A to byl člověk, který na tom vydělal neskutečné prachy. A víte, jak umřel ten člověk? Naprosto luxusu. Měl 91 let a měl asi 20-letou ženu. Každé 3 roky měl jinou, on to střídal, jak se střídali autoanalýzy, tak to střídal si ženy. Postará, tak to se domluvou a celý život to tak měl a byl naprosto luxus a bohatství úplně celý svůj život. A nikdy ho nedostala žena pocovina. Tak si říkáte, no tak přece to jde, žít takový život, když sadíme na správnou kartu. A v tom je ten vtip, že takový život jde žít do konce života a nedále. A proto bych chtěl mluvit teďka o té druhé cestě, o té úzké cestě. A pobavit se trošku o tom, co je to ten biblický recept na
na šťastný život, na život nějaké plnosti. A Bible říká, že to nejsou ani peníze, ani kariéra, ani rodina, ani zdraví, ani nic jiného. To jsou dobré věci, dobré, patří do života. Ale nejsou to ty věci, na které můžeme vsadit na život. Bible se na to dívá opět z jiné perspektivy. Dívá se na to opět vzhůru nohama, upside down. A nevidíš štěstí v tom, že se momentálně teď cítíš dobře. Vidí to štěstí a plnost v tom, že víš, že Bůh tě přijímá takového, jaký jsi. Víš, že žiješ s vědomím toho, že tě někdo naplánoval přesně takového a takovou, jak asi. Že někdo tě vytvořil a někdo tě naplánoval a dal tě tak, jak žiješ tady na tomhle světě. Dal tvému životu smysl a směr a náplň. A to je pro mě to nejsilnější na Bohu. Že vím, že Bůh mě naplánoval, že Bůh mě tady chtěl a že Bůh se mnou má nějaký záměr a ten záměr nekončí mojí smrti za 40 let. Ale že ten záměr pokračuje věčně. Bůh nás naplánoval pro věčný život. Zkuste si to představit, jaké by to bylo, kdyby váš život nikdy neskončil. Já jsem někde četl, že léčba třeba leukemie, jeden rok léčby leukemie je 1 000 000 korun. A vsadím se, že každý z vás, když byste zjistili, že někdo blízký, nebo vy sami máte rakovinu nebo leukemii, tak byste vůbec neváhali a každý rok byste platili 1 000 000, abyste se udrželi trošku díl na život, nebo někoho blízkého. Všichni to dělají. Lidi jsou ochotní se vzdát úplně všeho pro to, aby mohli udržet ten svůj život aspoň o trošku díl. Náklady na zdravotnictví neustále rostou, protože lidi jsou ochotní za to platit. Je to nějaká hodnota, kterou všichni máme, možná podvědomě, že chceme žít co nejdéle. Teď si představte, kolik může stát věčný život. Rok za rokem, až prostě do nekonečna. To je něco, co nám nabízí Bůh, to je něco, pro co jsme stvořeni a pro co jsme plánovaní. Pro věčný život. To je ten smysl, který máme. Bible říká, že to štěstí a naplnění našeho života nenajdeme v těch věcech kolem nás, v těch věcech, to, co žijou všichni ostatní kolem nás a ta kultura. Nenajdeme to ani ve věcech, které vypadají hrozně dobře, jako jsou nějaké dobročinné projekty a rodina, jak jsem říkal, a další věci. Náš smysl najdeme to, že věříme, že je tady Bůh, který tebe naplánoval a tebe stvořil. A to úplně převrací to naše myšlení, to převrací to, proč tady jsme. Mně se hrozně líbí příběh moravských bratří, možná to znáte, kdy to byla taková skupinka lidí v 18. století, kteří věřili Bohu. A přestože celá ta kultura to měla trošku jinak, když taky jakože byli křesťani, ale nějak to měli jinak a tak utekli, museli utéct do Německa, nebo tedy to nebylo Německo, ale prostě někam daleko. A tam se ujal člověk, který se jmenoval hrabě Zinzendorf. A ten hrabě Zinzendorf byl hrozně bohatý člověk, který měl spoustu pozemků a byl tehdy jeden z těch nejbohatších lidí tam. A jednou se procházel v galerii a podíval se na obrazy. A na jednom z těch obrazů byl nakreslený Ježíš, jak jsi na kříži. A ten byl napsané, já jsem za tebe umřel, co ty uděláš pro mě? Tak on si uvědomil, že celý ten svůj život vsadil úplně na špatnou kartu. Že to jeho bohatství, ta jeho moc, a to je postavení a to jak ho obdivují ostatní lidi, je mu úplně ničemu. Protože to stejně o to jednou přijde, jak ten typ v tom podobenství, který měl spodil. Jednou o to prostě přijdeš. On zjistil, že jediné to, co vydrží, je založit svůj život na Bohu. A tak se ujal těch monastických bratří a začali dělat skvělé věci spolu a začali jezdit všude po světě a říkat lidem o Bohu. A zasvětili celý svůj život tomu a přišli o všechno, co měli. Nechali doma rodiny a peníze a všechno a jeli třeba do Gronska nebo do Ameriky nebo do Afriky. A říkali lidem o Bohu, protože jim to dávalo smysl. A ostatně si mysleli, že jsou úplně blázni, že to nemají v pořádku, když tohle dělají. Ale jim to dávalo smysl, protože věděli, že všechno to, co mají, to stejně jdou přijde. A není to to nejdůležitější. Teď asi před 50 lety žil člověk, který se jmenoval John Eliot. To možná jste taky slyšeli, byl to taky misionář, který odjel kdysi do Jižní Ameriky v 50. letech. A
odjel tam mezi indiánský kmen a chtěl jim říct to Bohu. A akorát to byl problém, že ten indiánský kmen byl známý tím, že nikoho moc k sobě nepustil. A když nikoho k sobě pustil, tak ho potom snědli. A on přesto, že věděl, že ho asi pravděpodobně smí a zabijou a všechno, tak tam chtěl jít a chtěl jim říct o Bohu. A tak tam odletěl do pralesa a po 3 měsících se skutečně zjistil, že tam někde asi se ztratil nebo umřel nebo žil fakt snědli. A tak se ho vydali hledat a našli to jeho letadlo a v tom letadle byl zápisník. A jeden z posledních poznámek, které tam měl, bylo napsané: není blazen ten, kdo přijde o něco, co si nemůže udržet, aby získal to, co nemůže ztratit. Není blazen ten, kdo přijde o svůj život, kdo přijde o své peníze, kdo přijde o všechno ostatní tady na světě, aby získal to, co nemůže ztratit. To je věčný život, to nemůžeme ztratit. Ten nás čeká. A to je to vidět život z hůru nohama. To je to, proč se ostatní lidi myslí, že jsme divní, když vsadíme všechno na Pána Boha. Když se vydáme po té cestě, tak zákonitě jdeme proti proudu. A já to taky cítím. Já jsem se vydal po té cestě a spoustu lidí si myslí, že jsem úplně blázen. Já jsem měl docela dobrou práci a svýdnou taky kariéru. A já jsem se rozhodl, že tohle mi nedává smysl. A že chci pracovat v církvi, chci pracovat pro Pána Boha, což nemyslím, že je cesta pro vás třeba, pro ostatní. A nesoudím ty, co se tak nerozhodl, protože vím, že to je cesta pro mě. Já jsem to věděl, že to je cesta pro mě. A ostatní si říkají, co blbneš, prostě. Když máš super peníze a super auto a super všechno a teď najednou jako se to vzdáváš. Možná se vypadal jako blbec. A nedokázal jsem to vysvětlit, protože to je všechny lidi nechápali. Ale já vím, že žiju pro věčný život, že mi čeká něco mnohem cennějšího, než cokoliv, co mi může nabídnout tady tenhle svět. A může další slide? A tak je tu otázka na závěr. Po jaké cestě se vydáš ty? Jestli se vydáš po té široké cestě, která je možná zábavná, pohodlná, vypadá hezky, vypadá atraktivně, baví nás a všichni ostatní toho nedělají. Všichni ostatní žijou pro to, aby si užívali, teďka jsi mladý, tak proč si neužívat ten život? Nebo si vybereš to, že budeš tvrdě za svým snem a budeš nejmladší miliardář v České republice, nebo miliardářka. A budeš tvrdě za něčím, za kariérou, za tím, za vzhledem, za tím, že jsi atraktivní, pěkný, pěkná, spíš. A nebo za sportem možná, že jsi nejlepší sportovec ve škole, v okrese. A to jsou dobré věci, věnuj se tomu, dělej to. O to nejde, ale nezakladej na tom svůj život. Jsou mnohem cennější věci, protože jednou se dostaneš do fáze, do krize, do nějaké kocoviny, když si říkáš, tyjo, kdybych si mohl vybrat, tak bych šel po jinou cestu. A ta jiná cesta je ta úzká cesta, ta neatraktivní cesta, kterou většina lidí mine. Ale ta jediná cesta vede nějakou plnosti, nějaké naději, něčem, co dává smysl. Já jsem se teďka nedávno bavil s jedním člověkem, on je Ukrajinec, on tekl, jestli víte, jestli jste zaregistrovali, jak byla válka na Ukrajině, on tam tady ještě, tak on utekl z té války, z toho Donbasu, on utekl do Polska a neměl vůbec nic, dělal se úplně všeho. A teďka pracujeme, on je křesťan, věří v Boha, a pracujeme mezi ostatními Ukrajincima, kteří se přestěhovali do Polska, tam jich asi 200 tisíc teďka jenom ve Varšavě. A pracuje s ním a říká, že může vidět, že lidé, kteří dřív nevěřili v Boha, právě tím, že zažili nějakou krizi, brutální krizi ve svém životě, kdy přišli úplně o všechno a někdy přišli o své příbuzné, tak najednou jim dává smysl Bůh, najednou to řešení vidí v Bohu. Teďka jsem někde slyšel, že někdo dělal výzkum mezi Židy, co přežili koncentrační tábor po druhé světové válce. To byly plně lidské drsné podmínky. A ten výzkum jako říkal, že většina těch Židů, kteří věřili v Boha, tak si tu víru zachovali přes ty drsné podmínky, a dokonce další Židé, kteří vůbec v Boha nevěřili, tak v tom koncentračním táboře uvěřili v Boha a začali dávat smysl. Že právě v té době, kdy byla ta největší krize, tak jim začal dávat smysl Bůh. A to je pro mě takové znamení nebo takový argument toho, že Bůh není jenom nějaká teorie nebo nějaká filozofie nebo nějaké náboženství, že Bůh je živý. Že Bůh je mocný a může opravdu proměnit na život. Protože když jste v největší životní krizi a všechno přijdete, tak to poslední, co hledáte, je nějaká filozofie nebo
ta tradice. No, neřešíte to jako kostel, ty to chodí přece. Ale když se potkáte s živým Bohem, tak najednou to těm lidem dalo smysl. A tak bych vás chtěl vyzvat, abyste se nebali otočit svůj život na lidi. Abyste se nebali po té úzké cestě, i když je to proti proudu. A pokud chcete, tak je tady kost času, tady další vedoucí, kteří se s váma o tom chcou bavit a budou bavit. A modlit se s váma třeba, pokud chcete. A pokud víte, že chcete udělat nějaký další krok, něco, někam se posunout, tak se vůbec nebojte oslovit. Nebojte se to řešit s jinýma lidma. Já se budu modlit nakonec. Tak Pane Bože, já ti děkuju za to, že nám dáváš naději. Díky za to, že si nás nestvořil tak náhodou, že nejsme tady jenom takový prostě zvuk nějakých atomů, ale že naopak, že jsme výsledkem tvého plánu. Že jsi Bůh, který nás miluje, že jsi Bůh, který nás naplánoval, který mě a nás všechny chtěl mít přesně tak, jak my jsme. Díky za to, Pane Bože, a tak tě prosím, aby každému z nás ukazoval, co to znamená jít tou úzkou cestou, co to znamená žít život v plnosti, žít život pro tebe, když nás svět a i naše touhy, naše pohody lakají do úplně jiných věcí. Tak tě prosím o to, aby jsme se rozhodovali každý den správně, aby jsme založili ten život na tom, co dalo smysl a co má trvalo hodnotu, aby jsme si jenom neřekli, že jsme ten život úplně celý promáhli. Tak tě o to prosím, Pane, aby jsme si každý z nás dokázali správně rozhodovat. Amen.